Právník přednášející na Ostravské ekonomické fakultě Vysoké školy báňské technické univerzity a také advokát. Takové je civilní zaměstnání Pavla Godického, který v Porubské univerzitní galerii představuje i svoji tvorbu uměleckou. Tentokrát prostřednictvím výstavy fotografií nazvané Obrazy příběhů. Všechny vznikly na mých cestách s rodinou po většinou zahraničí, ale i u nás na zajímavá místa, které si nějak předem vybírám. Takže vznikaly nepřipraveně, že bych někam chodil dvakrát, třikrát a fotil podle světla, to se prostě nedá. Jedu a zastavím, anebo jsme někde a uvidím něco, co mě zaujme, tak to fotím. Člen společnosti Karla Taiga a následně skupiny 1742 kromě fotografií vystavuje od 90. let i další svou výtvarnou tvorbu jako koláže a objekty. Hlásí se přitom k odkazu Vladimíra Boudníka, českého grafika a malíře, hlavně pak představitele aktivní a strukturální grafiky a zakladatele vlastního uměleckého směru explozionalismu. Dokázal lidem to, co považuji za strašně důležité, že ani není vždy nutné se předem připravovat a vytvářet něco z vlastní iniciativy, z vlastní invence, z vlastní fantazie, ale že jsme obklopeni realitou, která někdy je zajímavá i v tom jaksi estetickém smyslu. Že se dají najít třeba zrovna takovéto budovy nebo oprýskané zdi nebo něco, co na první pohled až tak zajímavého není. A když si to člověk lépe prohlédne a věnuje tomu pozornost a třeba to vyfotí nebo namaluje a Boudník to zrovna dělal přímo na ulici, to živé umění, tak se nám může podařit vidět svět trošku jinak. Ve svých fotografiích Pavel Godický zachycuje krajinu, ulici, stavbu nebo pouze skálu, jen málo kdy obohacenou lidskou přítomností. Mě zajímá víc neživý objekt, neživý, protože v těch neživých objektech si člověk ty lidi umí představit. Jo? Zrovna v těch prázdných domech nebo ve starých stavbách, že v rozpadlých chrámech či klášterech. Takže mi tam připadají až nadbyteční. Myslím si, že si divák má spoustu věcí domyslet. Ta imaginace je strašně důležitá pro každého člověka. Čím víc ji aspoň občas zapojí, tak tím víc má z toho větší zážitek. Výstavu fotografií Obrazy příběhu Pavla Godického můžete v Porubské galerii Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity navštívit do konce dubna.